Kdokoliv si s nima sami povídáte, tak to je pecka prostě. Cože? Já už se to nevyznám. No, ty nemáš jo, právě. Jo, jo. To je skvělý lidi. Další. Ne, já jsem zadní kára, ale já jsem myslel, že vítáš nějakého jiného skurveného. No, jinýho právě skurveného. A my víme, no. A my víme, ty jsi... Ale to jsem ne Karel. Ale ty jsi Karel z těch, ty jsi Karel z Braní. Si myslím, to by bylo špatný, kdyby ne. Nezlá. Nezlá. Jsi jiný Karel. Ty jsi Karel z Braní. Jej. A tak můžeme říct, aby to znělo líp. Karl zbraní.